touchgear.cz Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. A já jsem Xero, vítám vás u dalšího videjka a dneska se podíváme na opět další komentovaný replay, je to replay z mojí dílničky a uh, je to replay s osmičkovým TPčkem. Což je trošku atypický, protože já běžně osmičky nehraju a pokud jo, tak to jsou většinou nějaký nový tanky nebo nějaký vysloveně strašně dobrý tanky, což Osmičkový TP teda je strašně dobrý tank, ale eh, jedná se o bitvu eh, z rankedů, kterou jsem zahrál vlastně ještě před mým odletem na dovču, takže už cca dva týdny stará a eh, za prvý tady bude pěkná ukázka síly tady toho stroje právě v rankedech a o těch rankedech si tady eh, i něco řekneme. Já jsem vlastně tady tu season, tady ta season je první tříměsíční season rankedů. Většinou do teďka byly pouze jednoměsíční sezóny, občas jednou dvakrát do roka dvouměsíční a teď to vypadá, že už budou po každý tříměsíční sezóny. Což je podobný, jinak tadyhle moje chyba, tady jsem četl chat, tadyhle to nebylo nějak jako schválně, neměl jsem důvod tadyhle takhle cápka to vytlačit, otočit. A ta tříměsíční sezóna je uh, podobná jako třeba sezóna uh, v LOLku, kde je split taky na tři měsíce a za mě je to asi lepší než ta měsíční sezóna. Jde totiž o to, že vy když třeba chcete tryhardit uh, ty rankedy a máte na to jenom měsíc a nic vám do toho vleze, třeba jako mě teďka na uh, těch deset dní ta dovolená, tak z celý sezóny máte v podstatě třetinu pryč, kdy vy nemůžete hrát. Zatímco takhle, když je tříměsíční sezóna, tak toho času climbit je opravdu hodně a vždycky se najde někdo, kdo uh, koho to přestane bavit uh, během těch tří měsíců, na těch vysokých příčkách. To znamená, ne všichni lidi, co jsou na vysokých příčkách, v rankedech, uh, budou hrát celý ty tři měsíce. To znamená, je tady velmi solidní šance, že pokud u toho vydržíte, tak uh, se dostanete celkem dost vysoko. A pro mě, jakožto pro Streamera, <coughs> pardon. Je to skvělý dlouhodobý content, který já prostě můžu streamovat. A v podstatě teďka, jak je ta tříměsíční season, tak je to první sezóna, která mě opravdu baví, protože já vím, že si můžu dovolit klidně dva, klidně tři, klidně pět dní tránkedy nezapnout, ale budu pořád schopnej se držet nějak v těch vysokých příčkách. A Jinak hlavní odměna teda pro TOP 400 lidí uh, na konci season je T49 Fearless, což je stroj, uh, který já po něm úplně neprahnu, nehraju rankedy kvůli T49 Fearless. Hrál jsem rankedy kvůli IS-6 Fearless a mrzí mě, že jsem si na žádném ze svých účtů neudělal uh, lorku Fearless, a, ale nefíloval jsem vůbec rankedy uh, ten předchozí rok a půl nebo dva. A uh, neprahnou ani po tý, uh, té T49. Ale uh, hrát ty rankedy je něco zase nového. Uh, je to přece jenom uh, víc kompetentní mod, nebo kompetitivní mod, než, uh, než randomy. Takže já si to celkem užívám. Normálně hrajou uh, desítky, uh, teďka je brutální meta, TVPčko, STBčko, jako TVPčko, STBčko, jestli máte tady ty dva stroje. Uh, tak budete schopni hrát v rankerech úplně bez problému. Ale akorát uh, to byl den, kde se mi na těch desítkách moc nedařilo. A já jsem zapátral v garáži a našel jsem dvě skvělé osmičky, se kterými se mi fakt dařilo v rankerech. A to tady to TPčko a Burák. Tady to TPčko samozřejmě, ten stroj je OP. Uh, TPčko má pohyblivost, obrovskou alfu, tanksny, který vám dávají ještě větší alfu. I dobrý armor. Uh, je to strašně kladivo. A je to kladivo i v devítkách. Burák, uh, úplně stejný důvod. Teda nemáte velkou alfu, ale taky je to strašně uh, silný stroj. Uh, dá se zahrát i v devítkách a dá se s oběma s tady těma tankama hrát dobře late game. To znamená, že vy když držíte HP, tak uh, na konci bitvy jste schopný u TP využít tu jeho alfu, pohyblivost a HP a u Buráka ten jeho uh, extra otravný zásobník. No tady spolu s tím anihilátorem uh, jsme vyřešili to účko. Uh, tady krásně přes perk uh, na dvě rány a ještě anihilátor mu tam dal klip. Takže jsem se tady si svůj první kill, a už teďka mám 2700 damage. Uh, což není úplně špatný, kdybych teďka umřel a na nafarmil si třeba ještě jeden kill, tak by to už mohly být plusový bodíky. A tady vidíte ten armor, jako ono to TPčko opravdu obouncuje. Uh, když třeba takhle zvednete dělo a zakrajete kopulku, kterou máte na střeše, tak uh, to Tv je prostě schopné opravdu vydržet. No, tady jsem dostal úplně od všeho a najel tady na nás ten Emil, a ještě jsem dostal od toho SUčka. Já teďka potřebu toho, toho, Emila zabít. A uh, bohužel, on zabil toho anihilátora, takže jsem teďka zůstal v 1v3 kolobanov situaci. A potřebuji teďka zabít toho Emila. Na druhou stranu, když na mě jede to Sučko a já na něj vidím, na to Emila totiž nevidím. On se tady se mnou může točit kolem toho baráku. pohyblivost má podobnou jako já, takže uh, je šance, že bychom se tady točili klidně minutu a nebyli bychom se schopni uh, navzájem si dát ránu. Ale to Sučko, když na mě jede, tak samozřejmě uh, nabídnu si. Takže já jsem tady zabil to SUčko a vypadá to, že ten Emil nabíjí, protože na mě nevěl, Že já mám teďka za 5-4 nabito. A teďka už, je, už mi jenom stačí toho Emila píknout, zabít ho a klidně se můžu nechat trefit. Hlavně teďka potřebuju zabít toho Emila. Celkem riskantní rána z pozarohu, ale povedlo se mi uh, mu dát ránu, aniž by mi on uh, ránu vrátil. Což asi nebylo zapotřebí, možná jsem měl být s tou ránou trpělivější a víc jí pojistit. A každopádně teďka už zbývám sám uh, proti Lisku, který tady bylo na Cčku, uh, nebo projížděl Cčkem. Já ho tady teďka budu hantit, já to asi můžu trošku posunout, protože vyřeším to tak, že se postavím do Dčka a předtím jsem kepoval i Bčko, takže mám tady tu bitvu nakepováno, nakepováno, celkem hodně. Samozřejmě nakepovaní body se v rankedech počítají do base expu, to znamená čím víc kepujete, tím víc bodů máte. Takže k těm mým třem kilům a damage, který mám, mám ještě dvě báze, s tím, že to Bčko se kepuje v podstatě od začátku bitvy. No a uh, tadyhle to bude jenom o tom, jestli najdu to lisko. Myslím si, že nakonec ne, že týpek to zkusí uhrát na remízu. Já jsem tady zkusil ještě blind k tomu bunkru, jestli tam náhodou nebude. Čtvrtý kill by tomu slušel, ale vyhrávám tady tu bitvu teda uh, na body. A, ale byla to pěkná hra, bylo to pěkný carry. A koloban v rankedech se nestává za tak úplně času, nebo aspoň mě. Takže uh, celkem příjemný a i na elu skoro 5800, který jsem měl v době tady té bitvy, tak jsem šel plus 14, což není vůbec málo. Bylo to teda MK válečník, teda válečník ne, MK High caliber a Kolobanov skoro 5000 zemi, 4700 a celkem, celkem velmi pěkná bitva na rankedy. A samozřejmě první, první v tabulce. Když se podíváte, tak mít na 5700 plus 14 je fakt hodně, když se podíváte, že třeba na 5000 je plus 18 a tady Sápek v Goldu má prostě plus 19. Tohle je to fakt hodně bodů. Takže replay, přišlo mi to fajn, vám to sem hodit na YouTube, když teď rankedy hrajou a třeba tady to videjko někomu pomůže ve výběru třeba tanku na climb. Rozhodně, pokud máte osmičkový TP, tak v rankedech můžu doporučit. Můžu vám ukázat ještě setup na TP, který já tam vozím. Obecně do rankedů se vozívají jiný setupy. Jde o to, že v rankedech nepotřebujete tolik DPM, -ko. to znamená třeba i na metkách. Do hráčů hraje na STB -čku kalibrovky, protože nepotřebujete v rankedech tolik DPM, -ka. nejde tam tolik o ten damage, ale spíš o to, ať probíte svoje rány. To znamená, tady ten setup se bude lišit oproti publiku. Na publiku bych nevozil dvoje opravy, vozil bych místo malých oprav Adrenalin. Nicméně v rankedech vozím dvoj, dvoje opravy. A ať jsem, ať mi nepotápí moduly, uh, tank bez adrenalinu, uh, vozím tady uh, pohyblivostní setup, to znamená uh, benzín i olej a uh, takhle vybávku. A myslím si, že, že to celkem funguje. Uh, myslím si, že TPčko není můj nejhranější osmičkový tank, takže se tu nebude ukazovat ve statech, ale uh, mám s ním mám s ním celkem pěkný uh, plusový body. Tak jo, uh, všechno z tohleto videjka. Good luck v rankedech, jestli budete hrát a doporučuji vyzkoušet TP. Díky, že jste koukali, vidíme se na streamech. Na streamech teďka zase začnu hrát rankedy. A předovčou jsem byl rank 50, dost jsem dropl, takže je co zvedat, takže v následujících týdnech až měsících budeme hrát na streamu rankedy, budeme střídat různé tanky, zkoušet různé tanky, které fungují, nefungují, takže budu moc rád, když přijdete na stream. Tak jo, mějte se fajn, vidíme se tam a zatím ahoj. Pokud by se chtěl podívat navíc víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj Extra Blitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.